ahoj, zdravím tě u dalšího videa. Tentokrát to nebude s Annie ani s Gantem, ale spíš takové video za skoro 600 odběratelů. Chybí nám už jenom 50 odběratelů, takže za těch 600 nevím, co udělat, proto se natáčí toto video, abych se vás zeptal, co chcete za 600 odběratelů. Nesmí to být odhalení jako tváře, třeba odhalení, nevím, zákulisí, kde se natáčí videa, třeba v pokoji, nebo room tour, nebo house tour u mě doma. Takže stačí napsat, co chcete. Jinak, jak se dneska máte, můžete napsat do komentářů. Jestli slyšíte vítr, tak sorry. Tady fučí docela dost. Mezitím můžete napsat do komentářů, jestli chcete třeba tutoriály, jak vycvičit psa stůj, nebo nesmíš, jak já učil mýho psa, neboli Annie. A nebo, nevím, třeba nějaký technologický videa, kde ukazuju telefony a tak. Protože mám hodně starých telefonů. iPhone 6 třeba, nebo Samsung S3 mini. Takže pokud budete chtít, stačí napsat, co chcete. A buď to bude teda tutoriály, nebo technologické videa. Tak zatím čau.